Touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Adorers Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Chci Black Edici. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. A dneska bych vám chtěl ukázat tady tu bitvu s desítkovým Johem. Je to bitva, kterou jsem nezahrál na streamu, takže jste ji nikdo z vás nemohli vidět. Je to včetně s Lukisonem, u kterého jsem teďka byl na víkendu, proto taky nebyly streamy, ale to se od zítřka zase zlepší. Zítřka nebo dneška, záleží, jestli to videjko vyjde ještě v pondělí v noci, anebo v úterý. Každopádně, Joch s tříraným dělem, za mě je to po peči 9.1, kdy tenhle ten stroj dostal OP spotřebáky plus střelnej prach. Jedna z nejvýkonnějších desítkových heavin. Ať už co se týče na potahání bitvy jako takový, tak na staty s Johem jdou úplně šílený DPGs. Tady ta bitva je ze seance, kde jsem měl za nějakých 6 bitev přes 5000 v runě, razy 5030. Což je celkem, na to, že jako nejsem zas tak v přepalu rank 1 hráč, fakt jako epický. Tady hnedka to bylo vidět, skrze to, že ta tříranka má velmi dobrou přesnost, sice máte jenom 310 alfu, tak s přidáním interklipu se vysypete za 3,6 sekundy, protože máte 1,8 interklip, 2x 1,8, 3,6, 930 na zásobník. S tím, že tu tříranku nabíte nějakých 12 vteřin, což je prostě šíleně rychle, a teoreticky, kdybyste vozili delší trvání spotřebáku, tak stihnete interklip na dvě rány. Tady teda jsem bohužel takenul a bohužel jsem netrekl to TPčko, ale to se nedá nic dělat. Nechal jsem si ránu, kdybych na ně náhodou mohl, a ještě, že jsem si ji nechal, protože tamhle je grill. No a opět, za 12 sekund mám nabito, za 12 sekund opět můžu rozsívat zlobu za 900 a dobito mám prostě skoro, dá se říct, jako hnedka. A musím se dát jenom pozor na metka z druhé strany, zleva, ať nedostanu nějaký hloupý sideshoty, přece nemají, proč je to TVPčko, mohl bych umřít na tom krosu. No a teďka si najedu na to TPčko, pokud byste někdy měli problém s přesností, tak zapnete super přesnost a trefíte úplně všechno, úplně jakýkoliv weak spot. Já skrze to, že vozím ještě střelný prach na rychlost nábojů, tak se super přesností jste schopni trefovat i v opravdu rány, dá se říct v uzovkách, až skoro weak spoty klidně na 350-400 metrů a je to totálně broken. Přijde mi opravdu tříranej Joch s OP spotřebákama broken. Nemyslím si, že ten stroj je balancnutej. Máte zásobník, který s tím interklipovým spotřebákem má nějak 3300 dpm-ko, 3400 dpm-ko na zásobník. To je úplně šíleně moc. Plus 10 stupňů, 10 stupňů deprese a všechny ostatní vlastnosti toho tanku. Jinak Joch s dvouraným dělem. Dvouraný dělo je... dřív to pro mě bylo tak, že dvouraný dělo bylo zábavnější, tříraný bylo lepší na public, protože tady v té metě velmi rychlých bitev je lepší to tříraný dělo skrze mnohem lepší DPMko. Hlavně u dvouraného děla v podstatě nevyužijete, já se omlouvám, že to pauzu, ale chci jenom vysvětlit a teďka za chvilku budu celkem dost popisovat, co a proč dělám, jenom abych dokončil myšlenku. S dvouraným dělem v podstatě nevyužijete interklip, protože s dvouraným dělem máte už takhle interklip 1.7 a s tím interklipem máte interklip 1.4. To znamená, ten spotřebák vám dá v úvozovkách jenom 0,3 sekundy na jednu ránu. A to se nevyplatí prostě, takže na když hraju dvouranýho Joha třeba v četě, což je taky zajímavý, tak vozím místo interklipový strandy, buď vozím druhý opravy, anebo engine boost. Každopádně tříranýho Joha 100% doporučuji vozit takhle, obětovat ty jedny opravy 100% vynahradí oba tady ty OP spotřebáky. Takže prase a E4, já teda bohužel jsem si nezapl srandu na interklip, což ale vůbec nevadí, protože ta čtyřka je úplně zmatená, takže tři rány na track. Celkem jsem si neporoloval a to v zásadě nevadí, protože pokud si teďka rolnu jenom jednu ránu v nějakých 15, tak bych ho měl zabít, což se snad stane. Zapínám interklip, přichází tady celkem pěkný track, dávám jednu ránu, druhou on bouncuje a padl tam ten high roll, takže dopínám tu E4. Druhý kill 4,5 tisíce damage, ještě před chvilkou jsem měl 2400, dal jsem si prostě jenom 3 zásobníky, což si trvalo velmi krátkou dobu a tady mi TVPčko přelo naservírovat další damage, takže jedna rána. Lukison s konceptem mu jednu poslal a tady jsem takeo od prasete, což se mi nehodí úplně do karet, protože jsem teďka
protože jsem teďka one shot. Co se mi hodí do kre, že mám aktivní perk zoufalství, to znamená z nějakých 12,8 nabijím 12,1. Jako nabíjet fakt 12 sekund zásobník, který vysypete za 3,6 sekundy se spotřebákem a trefíte každou. Joch je prostě hrozně přepálený. Tak, tady teďka jenom ideálně počkat, až to prase vystřelí, zapínám super přesnost a bohužel tady přijde velmi špatná rána, kde já jsem si nepřebyl na heat a trošku se mi to tady vrátilo, trošku hodně, že mě to prase bounclo. Takže prase vyřešený, ta 121 ho zabije, dokonce ho možná zabiju, já zabiju ho Horina a já jsem se tady ještě snažil si urvat ránu do té 121, což se mi povedlo, takže se kuruju svůj třetí kill, 6200 damage a ta bitva měla 3,5 minuty. A byli jsme v chatě a i tak jsem stihl nafarmit tak strašně moc damage a dokonce i ten tým plus můj chatař měli dobrou hru. To znamená, já jsem fakt nafarmil tak hrozně moc damage za tak hrozně krátkou dobu, což si nemyslím, že je vůbec nějakým tankem reálným. Možná nějaký Leopard, KPZ, to nějaký ruský metko s obrovským DPMkem, když opravdu máte prostor farmit. Ale co se zásobníku týče, tak tohleto nic, žádný zásobník se Johovi nevyrovná v tomhletom. A za mě to je opravdu jedna z nejvýkonnějších desítkových heaven, kterou doporučuji si vyzkoumat, vyzkoušet. Osmičkovej, devítkovej joch dostali taky OP spotřebáky, takže ty tanky jsou taky kladivá jako prase. Doufám si říct, že osmičkovej joch tech 3 a je v rukou fakt super unikum hráče 2700 DPG. Osmička. Devítkovej joch dostal na tříraném děle buffy reloadu, to znamená už se to tříraný dělo actually vyplatí a je to taky kladivo. Takže doporučuji, linie za to stojí a desítka za to stojí obzvlášť. Takže tak byl to M-ková lečník 2240 nabouncováno, celkem pěkný zárobek, nějakých teda 6200, skoro 18 base expu, myslím si, že moc pěkná hra. Hrajte ho, doporučuji, je to kladivo a to je ode mě všechno. Doufám, že se videjko líbilo, v popisu všechny potřebné odkazy, znáte ten drill, čekněte to na e-shopu touchgy.cz, nový produkt, čistící sada na displeje jakýkoliv typu, takže se na to podívejte. Máte-li zájem a my si vidíme příště, buď to u nějakého dalšího videa tady nebo streamu, nebo na Extra Blitz kanále. Mějte se pěkně a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.